Co vám budu povídat, koupit ledního medvěda na trhu se zvířaty ve franšíze, to není žádná legrace, většinou ta nabídka vypadá asi takhle. Pár zvířat od Frontieru s mizernou genetikou, no tenhle by docela šel. No a pak nějaký ten kousek za 10 tisíc a to my nemáme. Takže mě to dalo trošičku zabrat, včera jsem trošičku musel refreshovat, ale nakonec jsme koupili samce stříbrnýho z nějaký ruský zoo za relativně rozumnou cenu 3 tisíce a samici za asi 5 tisíc z Polar Bell Glacier. OK, proč ne? Takže máme medvědy, ale teda stálo to za to. Dejte si odběr, jdeme stavět výběh. Ale ani u toho jsem si zrovna neodpočinul. Samotný stop motion má 2,5 minuty a to jsem ještě toho řádnej kus vystříhal, protože tahle stavba mi zabrala 3 plné večery, než jsem to dal nějak dohromady. Můžu si na to samozřejmě trošku sám, protože jsem napřed chtěl pavilon, pak jsem nechtěl pavilon, pak jsem to chtěl takový, pak tvarohový a makový. No, výsledkem je takový nějaký kompromis. Klasicky jsem koukal na Google, na nějaký výběhy. Ono je to trošičku oříšek, ty lední medvědi. Ty výběhy, který můžete najít v zoo, jsou různorodý, vesměs takový plitký, ne moc velký, ale to samozřejmě úplně nehraje dohromady s tím, co po mně hra chce. Ta pro mě naopak chce obrovský výběh pro medvědy a toto ještě v nějakým relativně nedávným patchi udělali poloviční. No já jsem i tak našel způsob, jak si s tím pohrát, tak například jsem jim udělal takovéhle vnitřní spaní v jako umělý jeskyni, nad kterým bude sklo a diváci tam budou chodit, takže se budou moc dívat dovnitř, to si prohlídneme, to si myslím, že je hodně zajímavý prvek tady toho samozřejmě. Chtěl jsem původně pavilon, nakonec z toho vzniklo něco tak jako napůl, je to totiž otevřený pavilon, je to budova, ale není uzavřená, není to, že byste šli dovnitř, nemá to jakoby žádnou vnitřní část toho výběhu, pouze ten pohled dolů do té jeskyně, takže trošičku se taková berlička, abych to nestavěl ještě příští týden. Což jsem původně měl v plánu, rozdělit to na 2 týdny, jenomže mi do toho skočilo samozřejmě to evropský DLC, takže jsem to musel sfouknout během 1 týdne tady ten výběh, abych příští týden už mohl dělat nový zvířata. Takže proto je to takový velký build, ale nakonec je tak nějak jako, v podstatě jsem zkomprimoval 2 velké věci do 1. Doufám, že to není moc na výsledku vidět, doufám, že i tak se vám to bude líbit, tady nějaký zázemí pro zaměstnance, který k tomu samozřejmě musí patřit. No a ten výběh, tak to bude tundra, jak se patří, zatím vidíte, nebo já jsem rád, že vám to můžu ukázat, protože jsem tam pohrál zase s kytkama, jsem rád, že vám to můžu ukázat, než to zapadne sněhem, protože už to musí přijít každou chvíli, už to opakuju asi třetí týden v řadě, ale už to musí přijít a pojďme si to prohlídnout, než nám to tady sníh zasype. A tady už jdou Pepík a Josefína, to jsou samozřejmě pracovní názvy, já budu chtít po vás, abyste mi pomohli tyhle ty 2 fešáky pojmenovat, máme jednu samici, jednoho samce, kam ty jdeš, ty seš? Josefína, ano, tak prosím vás pěkně, máme samce a máme samici, já vám ukážu napřed ten výběh, abyste věděli, je to velký, co? Je to velký, ale samozřejmě nezapomeneme pokoukat i na tady ty medvědy, doděláme si to, myslím, že jsem, jak jsme na tom s obohacením, 75% zvířete, obohacení zvířete potravou bychom ještě chtěli, takže než vám to ukážu, hodíme jim tam ještě nějaký obohacení potravou a já jsem si to tady nachystal, takže co bychom tam mohli dát, blok zmrzlých ryb, hele, to je dobrý, tady jsme si připravili takový vystrčený kus kamene, tak já si myslím, že tady jsme si mohli dát, hele, už se sem hrne, že to bude taková kostka ve skluzu, jak by se dalo říct pro toho medvěda, už se nám tady, koukám, rýsujou lidé. Nic, nezájem, ne, kostka ve skluzu, nezájem, tak to je škoda, ale podívejte se, co tady mají koupání, podíváme se, jak jsme na tom se splněním toho, tak máme ještě o 400 navíc průchozí zemi a o 400 navíc vody, takže není moc, uvidíme, jestli nebudeme mít trošičku problém, až se nám narodí mládě, ale podívejte se, že z průchozí, ono by možná stačilo vzít pár kamenů, ale mně se to líbí, jak tady je.
tak tady se můžou chodit, což je super, což je takový hlavní styčný bod pro ty diváky tady, když si sem dojde pro tu kostku ledu, což budu moc rád. A škoda, že tady neprošel pod tím obloukem, to by taky stálo za screenshot. No, máme to tu pěkné, já myslím, že to tady máme pro ně pěkně udělané. Hele ho, fotbalistu. Pink. A jsou roztomilí. A jsou teda hodně nebezpeční, draví velký zvířata. Není radno si s nima zahrávat, ale v zoo, aspoň co jsem viděl v pražský zoo, tak mi přišli takový docela milý, přátelský. Samozřejmě za tím sklem, k ním do výběhu bych jít nechtěl. No a za sklem je máte možnost vidět i tady, pokud se nám teda poštěstí, že nám půjdou do vody, tak podívejte se, pro děcka dobrý, dospělí se musí trošku přikrčit, aby tam něco viděli. Už tady máme nachystanýho vykladatele výkladu. To je Daniel, promiň, že to na tebe zrovna vyšlo, že je to ženská, ale udělali jsme si novýho školitele, který už se tady chystá. Možná bychom tu vodu mohli udělat trošičku průhlednější, přemýšlím nad tím. Ukáž, šlo by to vybrat vodu, tak čistota je dobrá, ale ta průsvitnost možná bych takhle ještě trošičku přidal, tak, ať jsou tam ty medvědy vidět, uvidíme, jestli se nám tam aj půjdou podívat, tak. Tady ten krásný displej toho medvěda, tu sochu s tím souvězdím velkým medvědice, tak to mám od Beastmongera, moc krát mu děkuju. To je můj dvorní nahrávač. Takže to funguje skvěle, tady je nápis a můžeme se teď podívat dovnitř, kde máme nějaký custom cedule, který jakože něco říkají a můžete se aj podívat, zrovna je tam nemáme, ale můžete si to takhle obejít a podívat se tady. Oni prosím pěkně, ty medvědi spinkají, když se zrovna podaří, a když se nepodaří, tak se na ně můžeme podívat. Čověče, oni šli někam dozadu. Kde je ten druhej? Schovává. Pojďme ho najít možná. Tak, jeden medvěd, druhej. Aha, on se zrovna drbe. Ten se s tím nemaže. Josefína. OK, jo, to je fér. Mě se podívat, co tady máme za dárečky. Adoptuj zvíře do výběhu. OK, jo, to beru. Tak, výzkum si musíme samozřejmě hodit na ty medvědy. A to nesmíme zapomenout. Myslím si, že pumy už máme dost, takže test přehodíme na lední medvědy. Ceny jsou samozřejmě, ceny vstupené musíme pořádně osolit. Myslím, že tady ty medvědi, to je úplně mega tahák, jak jsme minulé dělali nezajímavou ovci. Tak teď si myslím, že jsme konečně získali zvíře, co je, zkontrolovat bobky nebo co? Myslím, že teď jsme konečně získali opravdu zvíře, který potáhne lidi. No a výběh nemá přiděleného žádného ošetřovatele, tak to si myslím, že je velká chyba. Takže to je další věc, já vám to takhle nastavím, ať si můžete přitom dívat na ten výběh. To je samozřejmě věc, kterou si musíme nastavit, takže pracovní oblast už jsme si tuším udělali. Puma, vlk, hele, neudělali, takže to bude ale poměrně jednoduchý. Tak a je hotovo. Pojmenujeme si to výběh medvěd a přiřadíme tam nového ošetřovatele. Tak máme ho už? Nemáme, teda já jsem pozadu, takže nový ošetřovatel a já se teď kouknu do mého seznamu. To není nikdo jiný než domácí nudle, takže poměrně nezvyčné jméno, ale domácí nudle se bude starat o ledního medvěda. Doufám, že se rád staráš o lední medvědy, protože budu potřebovat, abys to zmákl velice dobře. No, tak jo, helejte, abych vám ukázal, jak funguje. Podívejte se, lidi se tam taky dívají a mají na co. Medvěd vesele jde do svého brlohu a tam si dá 20. A vy se na to můžete takhle ze zhora podívat. Tak, myslím, že to není vůbec špatný. Jež on tam kadí. On tam snad kadí, nebo co? To je ale bordel. No ale my si odskočíme teď na chviličku k pumám, protože Majaha čeká brzký porod potomků a na tohle jsem hodně zvědavej. Protože myslím si, no ty jsi krasavec. To psanách? A další. A ten je aspoň, ten má lepší hodnocení. Takže máme dvě pumátka, tři pumátka. Paha joko. Takže potřebuju tři jména pro pumy. Potřebuju tři jména pro mláďata pumy. No nejsou to roztomilý kočičky. Člověče skoro vypadá jako kocour u nás na chalupě.
možná trošku větší a asi doroste víc. Wow, tak to je super. Takže máme jednu samičku a dva bronzový samce, tak to jsem trošku zklamaný, teda musím říct, z té genetiky, že čekal bych teda kvalitnější. Oranžová srst, červenohnědá srst, červenohnědá srst. Přitom to jako není úplně špatná genetika, jo? Ale dobrý, tyjo, tři koťata od Pumy. Jsou to koťata? Asi to budou koťata. No pojď se podívat taky, Majaha. Mamko, taťko, gratuluju. Super. Musím ještě jednou docenit tady ten výběh, který se mi fakt povedl. Podívejte se, tady nahoře to auto. A oni můžou tady v klidu dojít si i pro... Počkat, podíváme se schválně. Tepelné mapy, schůdná plocha, jo, jim nedělá problém si sem dojít nahoru a schodit to dolů, tak škoda, že se mi to nepodařilo teď chytit, ale jdou si zrovna... Jo, hele, podívej se, jak sledujou mamku. No, to je nádhera, to je nádhera. A podívej se, co se tady lidi, to mají jak z první ruky, jak mamku, tak ty lví, tak ty koťata, který samozřejmě... Ty se drží mámy na ocasu. Je to tady, sněží. Sněží z bílých věží. A podívejte se, jak je šťastný Pepík. Už ti to tady zapadá sněhem a schová to všechno tu květinovou nádheru, se kterou jsem si dal tolik práce. Čili, že ty se bude fotbalista, čověče. On chodí furt jenom k té gumě a pinká do toho. Asi tě přejmenujeme na Messi normálně. Tak, no tak to je, ale víte co, ono je to vlastně docela příjemná změna, že tu naší zoo zase uvidíme pro změnu v bílým. To je nádhera. Tak, co tady máme ještě za problémy? Pumy jsou vystresované, její danánku, někdo nám stresuje malé, naše malé pumičky, tak my určitě potřebujeme výzkum dokončit ideálně u těch medvědů, jak to jde, zatím pomalu. Protože to by nám pomohlo určitě s pářením, ono odchovat ty lední medvědy nebude žádná sranda, no už to není tak krásný, že je to zapadaný sněhem, lidi se nám tady chumelákujou, jak vypadá Inukšu, když zapadá sněhem, když sněží, no, hele, ten vypadá dobře. Medvědům, těm je hej, vysvětlo nám sluníčko a ovce se nám připravují na páření, tak to je taky velice zajímavé, člověče. V skutečnosti to musí asi vypadat trošku jinak, ale myslím si, že by z toho mohlo... Ano, potomci se narodí, Klaudy čeká potomstvo, no tak to je super. A nejen Klaudy, ale i Alžběta a Vlnka jsou březí. A samozřejmě všecko to má na svědomí beranidlo, takže já vám moc děkuju za jména, které jste mi poskytli. A budeme mít brzo spoustu malých oveček, což je skvělá zpráva. No ale pojďme ještě na chvíli do výběhu k medvědům, protože tady se rozhodně je na co dívat. I když je to zasněžený, tak za mě teda fakt paráda a moc se mi to líbí. Vidíte, že tady mám dveře, kterýma se jde do té vnitřní části pro ty medvědy. Tady máme malé zaměstnanecké centrum, můžeme se klidně podívat dovnitř. Tady je to takhle vybavený, docela hezký, docela útulný. Máme tady i nějaký ty čističe vody, máme tady... a chatu ošetřovatele, máme tady kafíčkovou místnost, takže to je fajn, takže i o zaměstnance, výběh pro zaměstnance je o něj dobře postaráno. Kam ty jdeš? Jdeš si hrát se zvonkohrou? O, tak na to se podívám. Pink. Jo, jo, myslím, že to zní jako nesem vám noviny. Aspoň mi to tak přijde. Dost dobrý, Messi, čověče. Messi. I ty jeden, kulišáku. Děkuji vám moc za pozornost, doufám, že se vám tenhle výběh líbí. Jestli jo, tak dejte like a budu se těšit na další díl. Čau.